Barborka, kterou její rodiče koncem ledna vložili do ostravského babyboxu, je zpátky u své matky. Rozhodl o tom okresní soud v Havířově. Holčička je druhým takto odloženým dítětem v zemi, které se nakonec ke své rodině vrátilo. Aneta Tukarčíková jezdila za svou dcerou do dětského centra Domeček pravidelně na návštěvu. Tentokrát ale šla s jistotou, že domů odjedou společně. Po necelé půl hodině se opravdu objevila před dveřmi s Barunkou v náručí. Štěstí, jsem konečně maminka už. Zase. Že už mi nikdo neveme, no. Aneta Tokarčíková si mohla Barunku odvést už dnes proto, že tak rozhodl soud a havířovský magistrát se vzdal práva na odvolání. Souhlasili jsme s tím, aby bylo dítě vráceno zpět do péče své matky. Ta v současné době žije v azylovém zařízení a bude tam moct být s dítětem až do doby, než si najde vhodné ubytování. Signál v ostravském babyboxu se ozval 26. ledna. Protože u sebe holčička neměla žádné doklady, dali jí lékaři jméno Zorka podle jména v kalendáři. Už při tom převzetí i při přijetí na oddělení bylo prostě konstatováno, že to není úplně novorozené miminko, že to miminko je takové šikovné v sociálním kontaktu. Po pár dnech Barunku převezli do kojeneckého ústavu, kde zjistili, že má zlomenou ručičku. Kdo je maminkou holčičky a že její pravé jméno je Barbora, zjistili policisté náhodou, když pátrali po jejím příteli, který se ukrýval před vězením. Chtěla bych ji samozřejmě dostat zpátky. Starala jsem se o ní vždycky, jak nejlíp jsem mohla. 18-leté matce se tak přání splnilo po více než 3 měsících. Aneta Tokarčíková se svojí dcerou Barborou našla dočasné útočiště v azylovém domu v Ludgeřovicích. Mojmír Žáček a Iva Bartoňová, Česká televize Ostrava.